večer. Já bych vás tady chtěla přivítat na druhém veřejném zasedání Zastupitelstva obce Řícmanice. Informace o konání zastupitelstva byla řádně zveřejněna jak na úřední desce obecního úřadu, tak na elektronické úřední desce, a to dne 27.11. Zápis z předchozího zasedání byl také řádně ověřen a zveřejněn na úřední desce obecního úřadu a na elektronické úřední desce a do dnešního dne k němu nebyla vznesena žádná připomínka. Přistoupíme k prvnímu technickému bodu, a to je schválení ověřovatelů zápisu, programu zasedání a jmenování zapisovatelky. Já mám jenom drobnou poznámku k dnešnímu programu, vzhledem k tomu, že někteří zastupitelé potřebují nejpozději v 6 hodin skončit, tak kdyby náhodou se nám něco protáhlo, tak navrhuji bod číslo 3, což je rozpočtové opatření číslo 11, zařadit až jako poslední po 13. schválení počtu členů a jednotlivých členů výboru pro strategické plánování, protože tam je možné, že k tomuto bodu bude nějaká diskuze, takže abychom se vyvarovali toho, že bychom se zbytečně u tohoto bodu nějak sekli. Tak to je, co se týče programu. Pokud s tím nemá nikdo žádný problém, nebo máte k tomu něco, kdyby se to takhle změnilo. Za ověřovatele průběhu zápisu druhého veřejného zasedání zastupitelstva navrhuji pana Patrika Hegera a paní Pavlu Hanzlovou, a zapisovatelkou bych jmenovala paní Petru Katolickou. Takže prosím o hlasování, kdo souhlasí s navrženým programem, se zapisovateli zápisu o průběhu druhého veřejného zasedání a se jmenovanou zapisovatelkou dnešního zápisu. Byl někdo proti? Nikdo? Zdržel se? Nikdo. Takže technický bod byl schválen. Zatím stále nemáme nové znění našeho vlastně jednacího řádu, takže aby bylo možné zveřejnit audio a videozáznam, tak bodem číslo 2 je schválení pořízení audio a videozáznamu z veřejného zasedání zastupitelstva obce. Takže navrhuji přijmout toto usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje pořízení audio a videozáznamu z druhého veřejného zasedání zastupitelstva obce Řícmanice. Kdo je pro? Je někdo proti? Nikdo? Zdržel se? Nikdo. Tak, bod číslo 3 teda přeskakujeme a dostáváme se k bodu číslo 4, což je smlouva o zpracování účetnictví obce. Stávající paní účetní obce po 10 letech ukončila svoji činnost, vlastně k 31.7. dala výpověď a její práce skončí teďka, nebo skončila už k 30.11. Sehnat novou účetní, která zpracovává vlastně samosprávné celky, není úplně jednoduché, nicméně se nám podařilo přes pracovníky triády zajistit paní inženýrku Danielu Drápalovou, která vlastně obecní účetnictví dělá. Mají rodinnou firmu Tesařství Drápal, vím, že to vypadá zvláštně, nicméně jednou z živností, které na této firmě mají, je zpracování právě účetnictví daňové evidence. Takže paní Drápalová by vlastně pokračovala v činnosti účetní po paní Valné. Zatím, protože aby se dojeli vlastně veškeré mzdové věci pod jednou paní účetní, tak jsme domluveni, že do konce roku by mzdy zpracovávala stávající paní účetní a od nového roku by si to už převzala paní inženýrka Drápalová, takže proto i měsíční odměna je dělená na to, jestli to bude včetně nebo bez zpracování mezd. A vlastně smlouva by byla účinná od 1. prosince, takže už za listopad veškeré doklady by tedy zpracovávala, aby tam byla nějaká návaznost. Zastupitelé smlouvu viděli, nevím, jestli k tomu má někdo nějakou připomínku nebo dotaz. Tak pokud ne, tak dávám hlasovat o usnesení. Zastupitelstvo obce Řícmanice schvaluje smlouvu na vedení účetnictví se společností Tesařství Drápal s.r.o. IČ 269 361 78 zastoupenou jednatelkou inženýrkou Danielou Drápalovou a pověřuje starostku k jejímu podpisu. Kdo je pro? Je někdo proti? Nikdo? Zdržel se někdo hlasování? Nikdo.
Dalším bodem je schválení účetní závěrky mateřské školy Řícmanice za rok 2023. Účetní závěrka byla sice zveřejněna v červnu 2023, ale na 14. veřejném zasedání vlastně bylo její schválení odloženo. Závěrka je součástí závěrečného účtu obce, takže vlastně veškeré informace jsou i součástí závěrečného účtu. Hospodářský výsledek vlastně za loňský rok, mateřská školka měla ztrátu ve výšce 63 441 korun 79 haléřů, protože tam vlastně díky nějakým personálním věcem, kdy nebyly ještě dotace na šablony, jak už nám bylo sděleno, tak obec dofinancovávala i jeden kus vlastně učitele nebo nějakého personálu, který se stará o děti. V letošním roce už ta dotace by měla být funkční, takže to by měl ten hospodářský výsledek být lepší. Pokud tady k tomu má někdo nějaký dotaz nebo připomínku? Já bych jenom doplnila, že to nebylo schváleno, protože počet zastupitelů podklesl pod 5, kterým je minimální počet z důvodu toho, že 3 odstoupili, takže proto je to zdrženo. To nepadlo, myslím si, že to je důležité. Jo, ale tady u toho bodu tam bylo napsáno odloženo a u těch dalších bodů... No, bylo to doporučeno z ministerstva financí, tady já tomu rozumím, ale... počtu 4 zastupitelů schváleno. Jo, ale tam vyloženě nebylo u toho bodu, když se to schvalovalo, napsáno, že to nebylo z tohoto důvodu, jako u těch dalších, u závěrečného účtu obce, ale bylo tam napsáno jenom odloženo. Tak jediný důvod pro to nebyl. Jo, dobře. Takže děkuji za doplnění. A dávám tedy hlasovat o usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje účetní závěrku příspěvkové organizace MŠ Řícmanice za rok 2023. Hospodářský výsledek mateřské školy Řícmanice za rok 2023 je ztráta ve výši 63 441,79 korun. Tato ztráta bude částečně kryta zlepšeným hospodářským výsledkem z minulých let, a to ve výši 25 894,36 a zbývající část 34 547,43 bude převedeno do hospodářského výsledku předchozích let. Takže kdo je pro tady toto usnesení? Zdržel se někdo? Nikdo není pro. Dalším bodem je závěrečný účet obce za rok 2023, kdy, jak už bylo zmíněno i paní Hanzlovou, tento účet nebyl schválen v červnu 2023, protože bylo vlastně menší počet zastupitelů, než který by mohl toto schvalovat, proto se to přesunulo až na tento termín. A vlastně součástí závěrečného účtu, kromě závěrky mateřské školy, je i účetní závěrka obce Řícmanice a účetní závěrky jednotlivých svazků, ve kterých obec Řícmanice vlastně je účastná. Takže to bylo dobrovolný svazek obcí Šlapanicko, Časnýř a vodovody a kanalizace Bílovicko v loňském roce, nebo v roce 2023, kdy se tohle schvalovalo. Při přezkumu hospodaření obce za rok 2023 byl krajským úřadem zjištěn nedostatek, který nemá vlastně na hospodaření obce vliv. Nicméně tady tahle věc, kdy ve lhůtě 15 dnů nebyla odeslána písemná informace o přijetí nápravného opatření, vede k tomu, že musíme závěrečný účet obce za rok 2023 přijmout s výhradou a vlastně potom, teda, až budeme mít tady tohle vykomunikováno s krajským úřadem, ono už je to napraveno, ale v té době, kdy se to schvalovalo, tak se to musí přijmout s výhradou. Takže dávám hlasovat o usnesení. Zastupitelstvo obce Řícmanice schvaluje závěrečný účet obce Řícmanice za rok 2023 s výhradou. Kdo je pro? Všichni. Kdo je proti? Nikdo se nezdržel. Tak, dalším bodem je roční účetní závěrka obce Řícmanice za rok 2023. Jak už jsem říkala, je součástí závěrečného účtu, takže spolu s ním byla vlastně zveřejněna a v podstatě zveřejněna je do dneška na stránkách obce nebo respektive na úřední desce obce Řícmanice.
Rozpočet v loňském roce skončil jako přebytkový a přebytek byl ve výši 617 880,72 korun. Takže tady s tím, jak už jsem říkala, audit neshledal žádná pochybení, co se týče vlastně vedení účetnictví nebo i různých jiných formálních věcí, takže všechno bylo v pořádku, kromě toho jediného, že teda to nebylo odeslána ta věc do 15 dnů, což na hospodaření nemá vliv. Takže tady není, co by se tam dalo vytknout, takže bych, pokud nemá nikdo nic k tomu dala hlasovat o usnesení. Zastupitelstvo obce Řícmanice schvaluje roční účetní závěrku obce Řícmanice za rok 2023 bez výhrad. Kdo je pro? Kdo je proti? Nikdo se nezdržel. Tak, dalším bodem je schválení zástupce do DSO Časnýř. Svazek Časnýř má vlastně ve svých stanovách stanoveno, že jednotlivé obce si volí svoje zástupce, že to není vždy pravidlem, že by to byl statutár obce. V minulosti to v obci Řícmanice býval starosta, tak jsme se bavili o tom, že vlastně by se v tom pokračovalo a zástupcem navrhujeme jmenovat starostku Simonu Malou. Má k tomu někdo něco? Já jsem se ptala 1. prosince, koho budeme jmenovat a do dneška jsem měla odpověď, takže nemám protinávrh, byl slabý. Dobře, takže budeme teda hlasovat o protinávrhu. Takže hlasujeme teďka o protinávrhu. Zastupitelstvo obce Řícmanice jmenuje zástupcem do dobrovolného svazku obcí Časnýř pana Libora Slabého. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se někdo hlasování? Takže budeme hlasovat o prvním návrhu. Zastupitelstvo obce Řícmanice schvaluje jako zástupce obce do DSO Časnýř starostku Simonu Malou. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel hlasování? Tak, dalším bodem je schválení zástupce obce do DSO Vodovody a kanalizace Bílovicko. Tady v tomto bodu je podobná praxe jak u bodu číslo 8, takže vždycky za ty jednotlivé obce jsou tam jmenováni nebo obvykle tam bývají jmenováni starostové, takže i náš návrh je zástupcem do obce DSO Vodovody a kanalizace Bílovicko jmenovat starostku Simonu Malou. Já mám opět protinávrh ze stejného důvodu Libor Slabý. Jsme Dobře. Informací. Takže hlasujeme o protinávrhu. Zastupitelstvo obce Řícmanice schvaluje jako zástupce do DSO Vodovody a kanalizace Bílovicko pana Libora Slabého. Kdo je pro? Kdo je proti? Nikdo se nezdržel hlasování, takže hlasujeme o původním návrhu. Zastupitelstvo obce Řícmanice schvaluje jako zástupce do DSO Vodovody a kanalizace Bílovicko starostku Simonu Malou. Kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel? Takže usnesení bylo přijato. Dalším bodem je schválení počtu členů a jednotlivých členů kontrolního výboru. Předseda kontrolního výboru byl schválen na ustavujícím zasedání, je to pan Zdeněk Alexa, a navrhujeme počet členů po dohodě 3. Takže jestli nemá někdo jiný návrh u počtu členů kontrolního výboru, tak můžeme hlasovat o počtu členů kontrolního výboru. Nemáme to schválit, ten počet členů? Ano, máte z prvního zastupitelstva. Máme. Tohle je, tak to se omlouvám, to jsem tam... Stačí jenom ty členy. Jo.
Takže v tom případě se omlouvám, tady toto usnesení nebude a bude další, kdy tedy navrhujeme členy kontrolního výboru pana Václava Mola a paní Alenu Hegerovou. Takže jestli má někdo nějaký jiný návrh nebo má nějakou připomínku k tomu. Pokud ne, tak dávám hlasovat o usnesení. Zastupitelstvo obce Řícmanice schvaluje členy kontrolního výboru obce Řícmanice, a to paní Alenu Hegerovou a pana Václava Mola. Kdo je pro? Je někdo proti? Nikdo a nikdo se nezdržel hlasování. Dalším výborem je tedy kulturně sociální výbor. Tady z toho výboru jsme tedy vlastně počet členů na ustavujícím zasedání nestanovovali. Předsedou kulturně sociálního výboru byl zvolen Zdeněk Alexa. Tak možná, jestli teda k tomu chceš něco dodat k těm členům nebo k té původní myšlence. Tak já tady navrhuji, aby počet členů byli 3. Tím, že jsme kulturní a sociální, tak jedním z nich bude Eva Polešovská, která už v výboru několik funkčních období působila. Nově je tam Romana Vaníčková, protože pracuje v sociálních službách a ta by se právě zaměřila na ty sociální záležitosti. I když jsem původně říkal, že zvažují, jestli by třeba výbor neměl víc jak 3 členy, tak jsme se nakonec dohodli, že myslím teďka s těma členama, že bychom byli jen 3 člení, ale založili jsme hnedka pracovní skupinu, která se skládá celkem z 6 vlastně jakoby členů. Samozřejmě je to takhle jakoby neformální, ale říkali jsme si, než tady schvalovat 6, případně víc lidí, že by to bylo, si myslím, jakoby nestandardní. Takže všichni souhlasili s tím, že tady schválíme jenom 3 členy, ale pracujeme navíc ještě vlastně s původní členkou Vendou Borůvkovou, Simonou Kalusovou a nově ještě s Ivanou Hegerovou. A věřím, že to není celkový výčet, ale ty lidi se postupně na to nabalují, protože samozřejmě, že když se tady dělají ty společné akce, tak se přibírají další a další lidi. No a proto znovu opakuji, aby jsme tady schválovali 6, 7, 8 lidí, mě připadá nestandardní. Takže pokud k tomu nemá nikdo nic, tak... Já mám ještě dotaz, protože nevím, jestli to bylo na veřejným nebo na pracovním, tak Zdeněk říkal, že by tam chtěl mít zástupce všech spolků, tak myslím, že třeba sportovní klub Řícmanice tam není ani jeden člen a zrovna jsou 3 v zastupitelstvu a třeba Libor měl vlastně zájem o to být v kulturním výboru předseda, tak když nemůže být předsedou, že nebyl osloven, aby byl aspoň členem. Já jsem posiloval sportovní klub nebo fotbalisty, oslovoval jsem jejich předsedu. Ten řekl, že nechce být ve výboru, ale samozřejmě, že ho bude podporovat, a pokud prostě se bude nějaká ta kulturně sociální sportovní akce jakoby týkat i fotbalistů, takže se rádi přidají. Pak jsem oslovoval ještě jednoho aktivního fotbalistu, ten taky nechtěl, potom už dál jsem oslovoval fotbalisty, takže to byl ten důvod, proč už potom jsem vlastně z těch vzal jenom ty lidi, kteří vlastně už v těch výborech, v tom kulturním výboře nějak fungovali a lidi, o kterých vím, že prostě fungovat budou. Takže můj návrh je schválit opravdu jenom 3 lidi a samozřejmě vůbec nemám problém, aby Libor se případně k nám jakoby připojil, cokoliv budeme řešit jakoby s fotbalistama, tak jak teďka vlastně máme pracovní skupinu 6 lidí, tak ho můžeme oslovovat taky. Můžu? No, já bych tomu dodal pro veřejnost, že jsem místopředseda sportovního klubu zároveň, tak logicky bych čekal, že po předsedovi se půjde za místopředsedou a ne řadovým členem fotbalu, ale mně osobně to nevadí, jo, takže já se akci zúčastňuji a netoužím být ani pracovní skupiny nějaký, připadám si tam trošku nežádoucí, takže děkuji za nabídku.
No, nežádoucí určitě nebude, že jak jsem říkal, pokud opravdu ty bys jako za fotbalisty, případně Michal jako předseda, jste byli ochotní spolupracovat, tak samozřejmě to jedině uvítáme. No, takže v žádném případě to nebude, že byste nebyli jako vítáni. Znovu říkám, že jsem nebyl osloven včas, až teď dodatečně. Ne, já říkám tu pracovní, nechceme schvalovat víc jak ty 3 členy, ale v té pracovní skupině opravdu to není uzavřené. Pořád. Takže pokud k tomu nikdo už nemá žádnou další připomínku nebo dotaz, tak navrhuji hlasovat o usnesení. Zastupitelstvo obce Řícmanice schvaluje, že kulturně sociální výbor obce Řícmanice bude mít 3 členy. Kdo je pro? Je někdo proti? Držel se někdo v hlasování? Tak další částí usnesení je tedy schválení těch jednotlivých členů. Jak už jsem říkala, předsedou byl zvolen na ustavujícím pan Zdeněk Alexa, takže jednotliví členové, jak jsou navržení, Eva Olešovská a Romana Vaníčková. Zastupitelstvo obce Řícmanice schvaluje členy kulturně sociálního výboru obce Řícmanice, a to paní Evu Olešovskou a paní Romanu Vaníčkovou. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se někdo hlasování? Dalším výborem, který je ze zákona povinný pro obce, tak je tedy finanční výbor. Předseda i počet členů byl schválen na ustavujícím zasedání, takže teďka vlastně bychom měli schválit jednotlivé členy a jako členy finančního výboru navrhujeme paní Nikolu Repkovou a pana Tomáše Hrnčíře. Jestli k tomu má někdo něco, protože původně jsme finanční výbor nabízeli bývalému předsedovi, ten to nechtěl, takže teď jestli máte nějakou jinou věc k tomu, nebo jestli se chcete někdo nevím. Já možná jenom okomentuju to složení, já jsem to v obou případech i u toho strategického formuloval jako pozvání, bylo to tak míněno. Domluvili jsme se tady u finančního s Tomášem Hrnčířem jako takovým známým aktivním občanem, který se zajímá, obecně všichni to vědí, takže to je část té kvalifikace. A Nikola Repková teda nemohla dneska být, ale ta má zase, kromě toho, že se taky zajímá, tak má výhodu tu expertní, že pracuje profesně s dotacemi, s krajskou problematikou a s veřejnou správou, takže to je zase taková která opora pro tohleto pole. Takže jestli k tomu není žádná další věc, tak dávám hlasovat o usnesení. Zastupitelstvo obce Řícmanice schvaluje členy finančního výboru obce, a to paní Nikolu Repkovou a pana Tomáše Hrnčíře. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se někdo hlasování? Dalším výborem, který dneska budeme schvalovat počet členů a jeho členy, je výbor pro strategické plánování. Možná teda poprosím Petra, jestli k tomu. Ten počet výborů obecně má podle legislativy být lichý, takže pokud to není 3, tak je to 5 nebo 7 a tak dále. Tady opět to bylo míněno jako otevřené, zejména tady se to nabízí, protože tohle to má být pracovní skupina, která minimálně v té první fázi ne, že by dělala strategický plán obce, to asi nedávalo smysl, byť jako obsahově může přinést nějaké inspirace a třeba něco vykopnout, ale má v podstatě v té první fázi se v té problematice dohloubky zorientovat, utřídit si navzájem myšlenky a v podstatě udělat všechno pro to, aby tu obec k tomu začátku strategického plánování přivedl ten výbor. Proto se mi zdálo, že dává i smysl to otevřít a dát příležitost komukoliv by se ozval, byť je tam teda to pravidlo těch lichých počtů a kromě těch uvedených se ozvala ještě tady Pavla, takže tam jsme se domluvili, že je vítána a budeme jí zvát určitě k tomu, jenom ji necháme jako neformálního člena 6. Takže v tom případě, jestli teda počtu 5 už nejsou žádné další ty, tak dávám hlasovat o usnesení. Zastupitelstvo obce Řícmanice schvaluje, že výbor pro strategické plánování obce bude mít 5 členů. Kdo je pro? Je někdo proti? Libor.
A zdržel se někdo hlasování? Tak, jednotliví členové teda jsou tady uvedení, je to pan Martin Boček, pan David Čadík, paní Tereza Prosecká a pan Lukáš Kubíček. Takže pokud k těm navrženým členům a jejich asi všichni s tím souhlasili, předpokládám. A já možná to jenom trošku okomentuju, případně určitě můžou ti navržení, jenom že je to transparentní v tom smyslu, ať víme, koho tam volíme, nebo ať to ví i veřejnost, tak Martin Boček tady sedí, znáte jeho zvučný hlas a jeho pravidelné docházení na zastupitelstva a zájem. David Čadík je někdejší zastupitel a diskutovali jsme i tu problematiku i v minulosti a teď nedávno. Tereza Prosecká je tady možná občan, který je tady menší, kratší dobu v obci, 5 Terezo nebo tak nějak, ne. A je to architektka profesí, což je zase vítaná expertíza pro tuto problematiku. Případně asi nemusím mluvit za Terezu já. A Lukáš Kubíček opět prostě projevil zájem, tak jsme se domluvili, že není důvod ho nezapojit. Takže pokud tady k tomuhle bodu nejsou další nějaké informace, tak dávám hlasovat o usnesení. Zastupitelstvo obce Řícmanice schvaluje členy výboru pro strategické plánování, a to pana Martina Bočka, pana Davida Čadíka, paní Terezu Proseckou a pana Lukáše Kubíčka. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se někdo? Tak, teďka přejdeme k dalšímu bodu, což je tedy pouze informativní bod, je to rozpočtové opatření číslo 11. Toto rozpočtové opatření bylo provedeno v rámci pravomoci starostky dne 19.11. a jeho v podstatě největší položkou nebo důvodem byly 2 důvody, proč se to provádělo. Jedním bylo schválený dar na obec Velkou Kraš, který jsme odsouhlasovali a vlastně na tuto položku tam v rozpočtu pamatováno nebylo. To se tam dává až v podstatě ve chvíli, kdy je to schváleno, takže to byla jedna část. A druhá část byla faktura za vodu na koupališti, která teda původně už přišla nebo měla přijít 39. Z nějakého záhadného důvodu nám faktury za vodu z Vasky chodí pozdě a až po předešlém nějakých urgencích. Pardon. No a vlastně tady tohle rozpočtové opatření teda navyšuje paragraf, na kterém je uvedena spotřeba vody na koupališti. Když se začala dělat rekonstrukce koupaliště, tak vlastně jedním z hlavních věcí, která byla, tak bylo to, že nám někde uniká voda a nevědělo se kde. No a potom se letos vlastně zjistilo, že tady toto se tou rekonstrukcí až tak úplně nevyřešilo, takže teď jsme měli už několik schůzek, možná k tomu Zdeněk asi víc. Na doporučení firmy jsme se rozhodli, že bazén přes zimu napustíme, aby nedošlo k tomu, že případně spodní voda vytlačí tu folii, nebo když jsme se i pak bavili, jak s touto firmou, která to realizovala, pak i s dalšíma firmama, tak doporučili, že kvůli té folii by to tam mělo zůstat, protože ta folie není napevno přelepená s dnem, ale je vlastně taková plovoucí. No a tam se teda zjistilo, že ta voda z toho bazénu stále utíká. Samozřejmě zatím to jsou předběžné podání. Za 24 hodin první den to kleslo asi o 6 cm, další den o 5 cm a tak dále, takže teďka za 4 dny je to nějakých 20 cm, s tím, že centimetr je 5 kubíků. Jo. Takže za ty 4 dny je to dalších 100 kubíků. Jo. Takže to je jenom tady k tomuto. Už jsme se tam sešli samozřejmě s člověkem, který vlastně to tam měl jakoby na starosti. Navzájem samozřejmě spolupracujeme, snažíme se ten problém jakoby vyřešit a najít ho. Opravdu jsme jakoby včera večer, byli jsme tam ještě s Patrikem a i s tím člověkem a konstatovali jsme,
že problém je buď to v tom bazénu, anebo v tom potrubí mezi bazénem a strojovnou. Ve strojovně to určitě není, na tom jsme se všichni tři shodli. Jaký bude postup teďka dál, to se samozřejmě budeme muset asi pobavit se zastupitelama. Takže to je tady k tomuto a další informace asi až poskytneme, až budeme zkrátka vědět víc. Jo. Asi budeme cestou reklamace, ale říkám, určitě se o tom ještě pobavíme se zastupitelem, to je teďka čerstvá věc. Jenom technická možná k tomu, že když se to znovu napouštělo to koupaliště, protože napuštění koupaliště normálně z řádu stojí asi 58 000 teďka podle té faktury, která je z letoška, tak jsme se dohodli, že tím, že to bude jenom opravdu na to zazimování, aby tam se vytvořil nějaký ten ponton a mohlo to tam teda plnit tu funkci, kterou má, tak vlastně se to napustilo ze studny na koupališti a z potoka, takže tady to další napuštění koupaliště nestálo obec vlastně ani korunu a využilo se to po konzultaci i vlastně s paní Benešovou ze společností Bevak, která tu rekonstrukci jejich firma dělala, že toto problém není a že tím, že se to tam nechá jenom přes tu zimu, tak vlastně to není nic proti ničemu, takže tady tohle to nebylo znovu napouštěno, protože ono občas někdo volal a ptal se, jestli jsme se nezbláznili, že se znovu napouští koupaliště a podobně, tak tohle to bylo z toho důvodu, protože prostě tam to zazimování takové být musí a bylo to doporučeno. Takže máme opravdu za 5 milionů a voda stále teče. Ano, bohužel jsme z toho velmi rozčarovaní, protože proběhla studie, bylo nám navrženo, jakým způsobem máme bazén upravit. Upravili jsme ho za 5 milionů a opět nám teče. Někdy. Závada, že by byla jako při té rekonstrukci, že by se našla nějaká závada na potrubí, ta zjištěna nebyla. Firma nám tvrdí, že potrubí odtlakovali, nechali ho natlakovaný několik dní a že tlak nepoklesl. My bohužel protokol žádný jsme neviděli, je to pouze zápis ve stavebním deníku a o to se teda opíráme, čili budeme reklamovat práci té stavební firmy. Nejsme zatím schopni říct, jestli to utíká přes folii nebo jestli to utíká potrubím, spíše se kloníme k tomu potrubí, protože kdyby to utíkalo tou folii, tak by ty úniky byly někde patrné, projevily by se na zdutí té folie a podobně. Samozřejmě budeme se teďka modlit, aby to bylo mezi tím bazénem a tou strojovnou, no, protože tam to bude relativně jednoduché, opravdu jakoby vykopat ty trubky, zkontrolovat je. No. Kdyby to bylo v tom bazénu, tak k tomu se musí vyjádřit firma, to vůbec nevím, co by to obnášelo tady toto. Ještě dlužno asi říct, že o tom úniku vody věděli od začátku, co začali provozovat koupaliště. Tvrdí, že ty první signály začaly mít asi po 3 týdnech nebo 14 dnech, že pozorovali teda, že musí dopouštět více vody. Nám to oznámeno, že nebylo, se o tom nevědělo v podstatě. My jsme se k tomu dostali až ve chvíli, kdy jsme měli zazimovat koupaliště, ačkoliv jakýsi zazimování k němu mělo dojít. Pak se od zazimování koupaliště začalo odpouštět. Martin Jurka to řešil, vyráběl jakýsi ponton, který tam údajně měl umístit. Napouštělo se koupaliště, pak se zase vypustilo koupaliště, ponton se vyhodil, že? A my jsme potom následně teda řešili, proč není zazimované koupaliště, takže jsme ho začali zazimovávat podle pokynů stavební firmy, tak, aby jsme nepozbyli záruky na folii a podobně. No a při té naší zkoušce, kdy jsme koupaliště celý napustili, tak jsme začali pozorovat teda evidentní únik vody. Jste to viděli, jak voda, že to teče? Já to řeším poprvé. Teda taky se to nevědělo, ještě nějaký 2. 3. týden. My jsme se bavili o půli srpna, že od půlky srpna za další 3 týdny tam naběhlo jednou tolik vody, co za ty 2 měsíce, ale že by to bylo, nevím, 5. 7. jsme viděli o nějakém úniku vody, tak to jsme se nebavili.
ještě na té schůzce ve strojovně nějaký 2-3 týdny zpátky jsme se bavili, že bazénem to téct nemůže, že by to šlo vidět na polí, takže bych vlastně říkala, že nám niká voda, asi napřed počkáme, jak to dopadne. Zřejmě to bude, nebo teda jak říkal Zdeněk Domšíra, když bude v tom potrubí, které je mezi strojovnou a bazénem, které nebylo součástí rekonstrukce. A jestli teda pan Wagner řekl, že to věděl druhý týden v provozu, tak škoda, že tady není, protože to si myslím, že by nás na to tomu informoval. A tak snad vás někdo informoval o tom, že furt dopouští vodu. Já si nejdřív posedu pana Wagnera, co říká. Ale koupaliště bylo napuštěné a vy jste to vypouštěli, nebo to uniklo samo po sezóně? Po sezóně my jsme to chtěli zazimovat tak, jak to bylo doporučeno, takže včetně vody, ale následně bylo zjištěno, že nejde vypustit strojovna, která vlastně musí být vypuštěna kvůli zamrznutí. Takže jsme bazén vypustili, potom se vyřešil problém ve strojovně, už nevím jak, u toho jednání další už jsme nebyli a bazén se následně napustil a strojovna teda asi zazimovala, u toho už jsme nebyli. Takže proto se to vypouštělo a nepouštělo. Protože ta strojovna zrekonstruovaná není a jsou tam úniky a netěsní tam ty klapky. Tak Takže bazén se vypustil schválně. tomu bych snad udal jenom toho protože nešla zazimovat strojovna. Včera jsme tam byli teda, když už padlo to jméno s panem Wagnerem. Samozřejmě byl bych také rád, kdyby tady byl, protože opravdu včera jsme se shodli, že problém je, že problém určitě není ve strojovně a to se dá velice rychle jako zjistit tím, že tam samozřejmě jsou ventily, které se dají zastavit, akorát, že oni o nich nevěděli. Jo? Takže jsme je zastavili, jsme schopni zjistit, jestli ta voda dál protíká, protože je tam vypouštěcí ventil na odebírání vzorků, kterou odebírá laboratoř, takže víme na 100%, a potvrdil to i pan Wagner, že opravdu ve strojovně to není. A co se týče teda zazimovaný ve strojovně, tak tam teďka stačí zase druhým kohoutem tu vodu jenom vypustit. A takže všechno to bylo jenom o 2 kohoutech. Že oni nevěděli o kohoutech, které se tady používají. Ano, přesně tak. Ale kdyby vám unikalo 5 kubíků vody denně ve strojovně, to si asi všimnete. Ve strojovně určitě neuniká, protože jsme nechali napustit samozřejmě z toho potoka i ty jímky. Včera zase s panem Wagnerem jsme se na to dívali, ta voda tam furt je, 4 dny drží voda, poklesla o 2 cm, ale to je z toho důvodu, že samozřejmě ten beton trošku pracuje a 2 cm, to se bavíme prostě o litrech. Jo. Ale teďka se ten bazén nenapouštěl vůbec přes strojovnu normálně čerpadlama přímo hadicema do bazénu, takže ta strojovna vlastně byla na tom úplně nezávislá a ty přívody do strojovny byly odpojeny, takže teďka to vlastně ten bazén se napustil tak jako dřív, když se napouštěl z potoka a je to prostě v té bazénové vaně a bez toho, aniž by ta voda byla do té strojovny propojená, protože všechny ty ventily jsou uzavřeny, to jste tam s panem Wagnerem se na to přidívali, tak vlastně říkám, někde v bazénu. Včera nám bylo řečeno, že ta tlaková zkouška byla provedena jak vlastně v tom bazénu, tak až po tu strojovnu, takže drželo to. Jo? Ale samozřejmě musíme připustit, že ten problém mohl nastat jakoby za provozu, to samozřejmě ano. A znovu zopakuji, nevíme, jestli teda jakoby v bazénu nebo v těch trubkách ke strojovně. Ale po tom, co se to zrekonstruovalo, tak byla tlaková zkouška údajně snad 5 dnů, to bylo natlakovaný a drželo to. Jo. Co se potom odehrálo, to netušíme. Já bych ještě podotkl, že teda protokol jsme neviděli. Jo, neviděli jsme to nebylo jenom tvrzeno. Neviděli jsme, kdo ten protokol sepsal, kdy to napustili, kdy to šli zkontrolovat a kdo se na ten manometr díval. Žádný takový protokol neexistuje. Je to pouze strohá věta ve stavebním deníku, že byla provedena tlaková zkouška. Tak jako to, že to není v té složce u toho, tak ještě je možný, že to třeba mají u sebe, tak to asi teďka bych úplně nehodnotila, že nemůže existovat. Tu variantu jako bych zatím jako neříkala, ale samozřejmě potom, když se to bude nějakým způsobem řešit, tak budeme zřejmě kontaktovat i naše TDIčko, které vlastně tam bylo a potažmo teda tady tyhle si dokumenty budeme chtít. Budete víš, jestli takový protokol je nebo není? No nevím. Já jsem... Dobře. Ještě se hlásím.
Já jsem se chtěl dotat, jestli tušit, jaké byly úniky v předchozích letech, když teďka je 5 kubíků za den. Tak ono se to nedá úplně asi paušalizovat, že... Za den. Výborný, děkuji. Že je to 5 ne, teďka je 25, jo? Za den. Teďka, jo. Je to na stránkách. A předtím bylo stránkách je tabulka. Ono to byl proměnlivý, to se vyvíjelo. Dá se říct, že předtím, než jsme tam udělali takovou tu opravu těch spár, tak to bylo dokonce 9 000, necelých 9 000 kubíků. Celková spotřeba, ne únik, jo? To je samozřejmě provoz a tak další věci. Jo? Potom dalším rokem to pokleslo jenom na 2000. Přitom bazén má nějakých cirka 850-900 kubíků, ten ještě před tou opravou. Pak to samozřejmě začalo trochu stoupat, šlo to na nějaký 3000, potom 4, v tom předešlém roce 5,5, nevím přesně. A teďka teda po té rekonstrukci celková spotřeba, když se udělá odečet na tom vodoměru plus to, co se napustilo z řádu přímo přes inventovní nástavec, tak je to cirka 4,5 tisíce. Děkuji. Děkuji. Ještě zeptám, ten ponton, teda, na který se sbíraly ty petflašky, ty taky nemáme. Ten byl vyhozen, mám bylo řečeno. A proč byl vyhozen, když ho budeme potřebovat? Ne? Byl vyhozen z doby, kdy se řeklo, že nebude potřeba. Teď přeci je papír od toho, jak se má zazimovat bazén, že bazén má být napuštěný, tak to snad jasně, že Byla tam... to před chvilkou vysvětlovat. Ale z toho přece nevyplývá, že se nemá zazimovat bazén. Je tam volná folie, takže tam na zimu musí být napuštěná voda. Tohle bylo jasné od samého začátku. Jakoby ta otázka je naprosto správná. Jakoby není jediný rozumný důvod, proč by se měl vyhazovat už existující ponton. Dobře, prosím vás, nevytvářejte tady dojem před veřejností, že se za 4,8 milionů opravil bazén a znovu teče. Všichni víme, že to zřejmě... To není dojem, to je realita. Že to není pravda. A říkali jsme si, když jsme to zjistili, to bylo už září, že jediná varianta rozumná je trubka mezi bazénem a strojovnou a že se na jaře hrábne do země a ta trubka se prohlídne a opraví. Jo, takže už tady padá, že se opravil bazén a teče. Ztrácí se voda, a ne, že teče bazén. Tak to nazývejte úplně jasně. Zdenko, kolik jsi říkal? 4 000 kubíků? No pokud jsem to tak 4,5, pokud na faktuře byly nějakých 3700 a dalších 700 tu prvotní napuštění, takže nějakých 4,5 tisíce. A já bych chtěl jenom říct, že opravdu jsem byl velice opatrný to, co jsem říkal, a já připouštím, že samozřejmě to může být jak v bazénu, tak v té trubce mezi bazénem a strojovnou, a věř nebo věř, že já si opravdu přeju, aby to bylo v té trubce mezi bazénem a strojovnou. Mám zvolením, pan Alexa uvedl 25 kubíků denně. To při prosté matematice 4,5 tisíce kubíků vychází na mnohem více dnů, než je ten bazén napuštěný, takže tam bude asi nějaká aritmetická chyba. To ještě napouští, že jo, 3krát za sezónu. Přesně tak. A druhá věc, jestli to, teda já myslím, že provozovatelé to asi vědí, že za každého návštěvníka ze zákona odpovídá určitý počet litrů vody, které je potřeba vyměnit, to znamená, je potřeba vypustit. Takže já bych asi nemíchal tyhle věci. Když tady máme projektor, předpokládal bych, že bude promítnutá bilance dopouštění vody a celkový náklady na provoz toho bazénu. Já si myslím, že ten bazén letos, pokud se bavíme o úniku 25 kubíků denně krát 60 dnů sezóny, což je asi 1500 kubíků. Já si myslím, že tady opravdu je potřeba se podívat na čísla a srovnatelné, ale jinak děkuji za tu analýzu. Jenom doplním, co já jsem měla předběžnou tabulku, která počítala i teď s tou poslední fakturou, protože jsem viděla, co bylo na tom vodoměru, tak ten bazén nebo ten provoz za rok 2023, teda 2024, myslím, skončil 100 nebo 150 tisíc plusu, což tady od roku, nevím, jak to bylo v roce 2019 a předtím, ale předtím byl vždycky ztrátový 300, dokonce tady 500 tisíc, takže ano, voda nějak uniká, může unikat, jestli uniká novým bazénem, tak ten je samozřejmě v záruce, ale to se musí prokázat, když to tak bude, tak tu firma spraví, a pokud je to v nějaké jiné části, tak se bude řešit tam problém. Ale určitě jsme nějak neprohloubili jako nějak ztrátu, ten provoz byl za mě teda si myslím poprvé v plusu.
No, pan Hantič se hlásí. Můžu se prosím zeptat, podle těch čísel to vypadá, že ta ztráta je ve skutečnosti velice podobná jako v minulých letech, než se udělala ta rekonstrukce. Tak pokud by to náhodou bylo v tom bazénu, taky samozřejmě nechci, aby to bylo v tom bazénu, je ve smlouvě s realizační firmou nějaký limit, kolik ten maximální únik po té rekonstrukci může být? Nebo jak dlouho má třeba ta folie, ten bazén držet, kolik let třeba by měla držet s nějakým únikem. Je to nějak specifikováno prostě s tou realizační firmou, jak má být ta kvalita jako provedená, co se týče těch úniků z toho bazénu. Já vím, že to jsou podle kterých čísel upozorujete, že ten únik je stejný, co se můžu zeptat. Tak Zdeněk říkal přes 4 000 spotřeba. A znovu mícháme hrušky s jabkama, protože za každého návštěvníka na venkovním bazénu v tomto provoze je potřeba vypustit do kanálu asi 60 litrů vody a doplnit je z řad pitnou vodou. To je zákon o provozu tady těchto zařízení. Takže já teďka nedokážu říct statistiku počtu návštěvníků, ale za každou hlavu, která vyjde na koupaliště, bez ohledu na to, jestli vstoupí do vody nebo ne, je potřeba tady toto udělat. Což předpokládám je doloženo. A pokud se bavíme o 25 kubíkách denně, změřeno teďka způsobem měření, tak ty čísla vůbec nesedí. Takže já s váma souhlasím, že to není ideální, že dále dochází k úniku vody, ale nemáme co porovnávat s tím moment. Dobře, ale pořád mě teda zajímá, jestli má ta realizační firma nějaký limit, kolik z toho bazénu může maximálně unikat. Jestli to může být 25 kubíků nebo ne. Tak tam je v té smlouvě záruka na stavění práce na folii, ještě myslím jedna tam byla. A to musí se prokázat, že to pak teda teče tím bazénem, jako to tam není jako specifikovaný nějaký úniky betonem a úniky nevím čím, to tam je běžná záruka. Ta rekonstrukce se dělala proto, aby ta voda z toho bazénu neunikala. Takže to je pro mě jako zásadní číslo, že pokud to chce obec teď tu práci třeba reklamovat, když se zjistí, že to teče z toho bazénu, tak se zjistí, že vlastně na základě čeho to obec bude reklamovat, když tam není specifikováno žádné číslo, kolik může té vody unikat. Tak cokoliv víte, jakože nějak špatně, nebo tak musíte to dokázat, že jo? Když chcete reklamovat něco, co má nějakou vadu, tak tu vadu musíte prokázat. Takže snad se na to přijde a pokud se přijde k bazénu, tak se bude reklamovat firmě Bevak jejich dílo. Já teda já úplně nerozumím té tvé otázce, Tome, ale já si myslím, že v té smlouvě nemáme úplně detailně načtenou, nicméně tam určitě nejsou žádný procenta, tak jako u některých věcí, že třeba nějaký odchylky nebo to. Tady prostě bylo stavební dílo, součástí kterého byly jednak prostě nějaký betonáže, rozvody, potrubí a následně teda vyfoliování. A já si teda nemyslím, podle toho, říkám, co jsem tu smlouvu četla, že by se tam vůbec někde zmiňovalo, že se vůbec připouští nějaký, že by třeba i těma trubkama nebo přes tu folii, to tady v tomto případě domnívám se, ale říkám, nemám to úplně detailně načtený, že tady v tomhle případě se to tam nikde jakoby neuvádí nějaký jako procento vody, který je přípustný. Prostě tady se bere za to, že ta folie je svařovaná, takže přes tu folii vlastně by nemělo utíkat nic, to je logický, když se to tam udělá a to stejný vlastně to potrubí, který tam je, tak musí být udělaný tak a na to se dělá teda ta vlastně tlaková zkouška a jestliže ta tlaková zkouška byla provedená, je o tom zápis ve stavebním deníku, dohledáme protokol o tom provedení, tak prostě víme, že všechno bylo v pořádku a holt, tak jak už bylo zmíněno, to potrubí mezi bazénem a strojovnou není nové, firma Bevak to nedělala, ale tím, že tam ta zkouška byla v pořádku, tak v tu chvíli nikdo nemohl předpokládat, že třeba tam by mohl být problém. Je druhou věcí i to, že mám pocit, že před 2 lety nebo před 3 tady byla vlastně taky vodárenská a zkoumali nějakým detektorem, kde teda by mohl být eventuální únik z toho bazénu, protože se neustále hledali ty možné únikové věci, jestli je to fakt jenom to dno, nebo jestli třeba to může být ten výpustný ventil, který netěsní, dělala se různá opatření. Teďka v podstatě všecko je pozavírané, žádnýma ventilama nic neteče a voda se ztrácí. Takže teď víme, že je to někde v potrubí a je otázkou, jestli v tom potrubí, který je teda vlastně odstrojný nebo kde. Ale potrubí by se dalo potvrdit tím, že se zopakuje ta tlaková zkouška. Jenomže to teďka nejde zopakovat, nebo já nejsem technika, ale bylo nám vysvětleno, že v tuto chvíli
když už jsou tam namontovány ty jednotlivé vlastně trysky v tom dně, takže by se to zase muselo samozřejmě celý demontovat, ucpat, aby se ta tlaková zkouška dala provést. Takže my jsme ani nikdo jako tohle, že se to napustí a každý den to bude klesat, to jsme nikdo jako netušili, protože bylo nám řečeno, že netěsní klapka, takže jsme říkali dobře, tak se projdou klapky nebo uzávěry nebo všechny ventily, které tam jsou. Pokud se to opravdu zkontroluje, uzavře a nic tam nepoteče, tak by neměl být problém. A zjistilo se to teď, protože minulý týden se to napustilo, no? My musíme donutit tu stavební firmu, aby prokázala, že ta vada není na tom díle, které nám dodávali oni. To znamená, tu závadu musíme najít, nebo oni ji musí najít, prokázat, že to není na jejich díle a že to je třeba na tom potrubí, které jsme provozovali již několik let předtím, ale podle těch vyjádření provést tlakovou zkoušku teď je v podstatě nemožný, musí se to vypustit a i tak je to poměrně složitý problém, protože ty výduchy té vody jsou paralelně vedený. Na každý ten výduch by se musel umístit zátka, která nemůže být lepená, protože se to dál má používat s takovými speciálními zakončeníma. Čili musela by to být nějaká dílenská speciální práce, kterou by někdo někde objednal a prostě udělalo se to. O tom samozřejmě budeme jednat s tou firmou, jakým způsobem se ta tlaková zkouška udělá a pak následně zjistit, kde to uniká. Mohla bych se já jenom zeptat. Jak Pavla říkala tu bilanci o tom, že v letošním roce bylo koupaliště ziskové a předchozí roky ztrátové, je to pouze prostým součtem, odečtem, anebo jsou to zohledněny i dny, kdy bylo otevřeno, no, jakoby, jestli je to pouze kolik byly náklady a výnosy jako kdyby za ten rok, anebo je to zohledněno to, kolik bylo dnů otevřeno to koupaliště, že třeba některé roky bylo méně, protože bylo horší počasí, tím pádem se vybralo méně na vstupném, protože bylo méněkrát otevřeno a podobně, jestli je to v tom nějak zohledněno, nebo je to pouze prostý, opravdu, jaké byly náklady výnos, příjmy, výdaje. Je to jako účetní pohled a nevím, jako nikdo předtím se tím vůbec nezabýval, dokud jsem se tím nezačala zabývat já, takže tabulky předtím vůbec neexistovaly. A samozřejmě ano, tržby teďka byly jako enormní tím, že byla i suprová sezóna, tím, že ten bazén byl teplý, protože voda neunikala, teď teda jsme se dozvěděli, že jo, ale Bůh ví, jak to je teda. A proto jako i ty lidi sem chodili, jo, jako spousta lidí si chválilo i tu nižší hloubku, i tu teplou vodu. Předtím prostě do 19-20 stupňového bazénu nikdo moc chodit nechtěl. A pravda je teda, že i počasí jako bylo suprový, takže byly i ty tržby výborný, ale jako jenom tak k tomu, ale nikdo nemá žádnou statistiku ke každému dnu. To by tady možná musel si jako minimálně ty 3 měsíce ještě jeden člověk, který by to každý večer počítal. Já bych chtěl jenom dodat, že samozřejmě tu statistiku jsme dělala nám to paní Valná, takže ta k dispozici byla, souhlasím s tebou, že pokud je to teda tak, jak říkal, že tato sezona byla zisková, tak jedině dobře. Já si vzpomínám, že zisková byla ještě jednou, a to bylo v roce 2015, a vždycky je to opravdu odvislý od toho počasí. Tento rok byl nejteplejší, vlastně, co se teplota eviduje. Druhý nejteplejší rok byl právě ten rok 2015 a to jsme byli taky v plusu. No. Pak bych tady ještě doplnil, že voda nějakých 18-19, to zase nebývala. Jo. Bývalo to tak, že když bylo velký teplo, tak se dalo dostat na 25-26. Samozřejmě, že tím, že se dopouštělo víc než teďka, tak samozřejmě potom ta teplota klesala. A pak samozřejmě taky ještě udělá hodně toho, že když teďka tam máme vodu 100 kubíků, tak míň, tak ono se to nezdá, ale ta voda se prostě rychleji prohřeje. No? Ale hodně tomu pomohla samozřejmě to teplý počasí a určitě menší únik vody, naprosto souhlasím, no, tak to je jenom pro doplnění. Ale ono v letošním roce opravdu ty tržby, jako v těch předešlých letech i v rozpočtu bylo plánováno, bylo vždycky uvedeno plus minus 500 000, ale to byly přes 1 000 000 korun, takže pokud jsou to opravdu jenom tržby z pokladny, myslím si, že jsme se bavili, že v tom jsou ty říckarty. 190 000 jsou říckarty. Co vlastně jakoby si ti řícmejáři zaplatili a to třeba v minulých letech nebylo, protože to měli zdarma, takže tohle je jakoby jediná položka navíc tam, ale jinak jako těch návštěvníků tam bylo určitě víc. A s
tím teda jako třeba částečně, jako kolik je i ta spotřeba vody, tak jak se to tady 60 litrů na návštěvníka, takže Jasně, čím víc návštěvníků, tím víc se musí odměňovat ta voda. To je ta zákonná část, samozřejmě potom je tam to provoznice, to je dalších 60 litrů. A já teda tam laicky vidím problém od půlky srpna, ale... Ona ta voda, tam nenastává to, že by se ta voda jakoby vypouštěla. Jo? Ona se samozřejmě zúžituje na praní filtru, jo? Takže pak je splněn jakoby ten limit 60 litrů na osobu. Jo? Ten zákon nemluví o vypouštění, on mluví o dopouštění, to znamená, je ze zákona... Když se vypustí, musí se dopustit. Logicky. Naopak, musí se dopustit a proto se musí vypustit, aby nebylo kam doplňovat. Ale to je jenom provozní jako technikálie, která s tím souvisí. Jo. To vychází na 10 000 návštěvníků. Nechme to na jinou diskuzi. Pardon, ještě pan... Já jsem moc disciplinovaný, co? Já jsem chtěl navrhnout tu rozpravu prostě ukončit pro tuhle chvíli. Já si myslím, že ta funkce jakoby otevřeně s veřejností sdílet, je tady nějaký problém s koupalištěm, to asi se stalo. A navrhuju se prostě výrazně lépe připravit a prostě mít tady ty podklady, což teda David Čadík asi má pravdu, tady nikdo teda neukázal. Tak já navrhuju se o tom pobavit se vší vážností nad podklady a nad daty, nad čísly. Pane Žižko, máte pravdu. To, co dneska řešíme půl hodiny úplně zbytečně. Tady byla podle mě záměr vyvolat zase ve veřejnosti pochybnosti o rekonstrukci koupaliště. Až bude jasno, pak si sedněme a řekneme si, stál se tenhle průser, může za to tenhle člověk, řešit se to bude takhle. A proč tady vedeme hypotetické debaty? Proč? Odpovězte si každý sám. Já na to odpovím, to nejsou hypotézy. Jako když to koupaliště napustíme a ztratí se nám 25 kubíků za den, tak to není hypotéza. Druhý den se ztratí už míň, protože ten tlak té vody je menší. Čili to je realita. Toto by se po rekonstrukci za 5 milionů stávat nemělo. Jo? To se snad shodneme, doufám. Ano. Takže ale... nemluv o hypotézách. To je realita. Tvrdá realita. Můžu? Mluvím o hypotézách, protože nemáme jasno, kde ta voda uniká. Až bude jasno, že uniká folií, pak ať to řeší firma, která to dělala. S pánem Marnerem jsme se shodli, že utíká buď to v potrubí, nebo ve říkal, že by to bylo vodě, vidět, že se to vlní. Takže je to hypotéza o tom, kde ta kudy voda uniká. Že uniká je samozřejmě jasný. A podle mě, jestli bude teda 800 lidí říct, mají řešit, kudy uniká voda, anebo jestli není lepší předložit lidem hotovou věc, tady uniká voda a stalo se to proto. Pardon, já jenom Suvka, my jsme se domlouvali, někteří musí odejít, takže já bych s dovolením asi tímhle s tím ukončila tady oficiální část veřejného zastupitelstva a pak teda bude pokračovat diskuze, ale aby mohl pan Kubíček a myslím si, že Pavel... Já se omlouvám, já bych nerad rušil jednací řád, už vůbec nechci rozporovat ukončení debaty, ale já jsem se chtěl zeptat k dnešním bodům, bez toho diskuzí nechme na příště. Vy jste říkali, že Tesařství Drápal SRO je firma, která má vázanou živnost v účetnictví, ale v rejstříku takováto informace není, takže bych se chtěl zeptat, jakým způsobem jste uzavřeli smlouvu s Tesařstvím Drápal, která nemá v aktuálním platném rejstříku tuto živnost. Já jsem říkala, tuto činnost uvedenou. Že to mají zapsáno v živnostenském rejstříku. A já říkám, že nemají, protože ten aktuální... V živnostenském rejstříku to nemají. Nemají. Mají tam uvedeno, po všech aktualizacích tam je uvedeno provádění staveb, výroba, obchod a služby jiné, zednictví, projektová činnost, pokrývačství, tesařství, tuhlářství. Ale účetnictví, jakožto vázaná živnost, musí být uvedeno speciálně. Tak jenom se ptám, jako jestli to je dostatečné. Bavíme se, Davide, o obchodním rejstříku nebo o živnostenském rejstříku? O živnostenském. Já mám dole výpis živnostenského rejstříku, kde to teda je, protože samozřejmě tohle jsme... Já jsem o platném, to znamená, pokud to měli v roce 2008... Ne, já jsem si to stahovala z ARESu, takže... Tak jestli můžu poprosit... to jenom zastupitelů. Jo, bylo to přílohou, takže máme nějaký zmatek. Já to tam viděli. Ale víme, že vlastně ten zápis na ten obchodní rejstřík, že už mají vlastně zažádáno a že už to tam bude zapsáno, takže to bylo jenom to... takže bude. No, na obchodní rejstřík. Já říkám, bavíme-li se o živnostenském rejstříku, tak na živnostenském rejstříku ta živnost existuje, je to živnost vázaná na osobu paní Drápalové, která k tomu má patřičné vzdělání. Ale s tou jsme neuzavřeli smlouvu. Smlouvu jsme uzavřeli s Tesařstvím Drápal, jestli jsem to pochopil z toho. Ano, ale to je v tom živnostenském rejstříku, je to vlastně na Tesařství Drápal.
kde je ona garantem, tím, že je to živnost vázaná. Takže já teďka... Já si na to pak dám. Jo, nebudem zdržovat. Jako, děkuji. tady tohle to určitě, pokud by to tam, ale já jsem ten výpis měla, takže pokud by to nebylo v pořádku, tak určitě bude. Jo, výpis veřejné části živnostenského rejstříku z 25. listopadu a je to tady, takže mělo by to být v pořádku. Máme to tady dokumentované. Ano, činnost účetních poradců, vedení účetnictví, vedení daně, evidence, společnost Tesařství Drápal. Ohlašovací vázaná 31.3.2021. Je to Tesařství Drápal. Ano. Takže jestli teda, pardon, tak já bych ukončila tu oficiální část, aby ti, kteří potřebují odejít, mohli odejít a potom můžeme pokračovat v diskuzi. Jaký závěr přijme zastupitelstvo k tomu bazénu? Možná pověříte někoho, kdo bude šéfem za to? Určitě se spojíme s tou firmou, jakou jsme to vlastně udělali včera, takže neformálně, aby jsme se na to podívali a budeme se snažit ten problém jako najít. Jo. Třeba opravdu zjistíme, že to je jenom ruka mezi tím bazénem a bude to v pořádku, vidíme. Jo. Ale včera neformálně jsme se sešli s panem Wagnerem, jsme se na tomto shodli, že ten problém tam je, to prostě o tom se nedá diskutovat. A zítra tam zase budu s panem Wagnerem, nabídl jsem mu, že samozřejmě poskytnu veškerou součinnost, jo. Společně ten bazén zimujeme, ne teda pomocí pontonů, ale trošku jednodušším způsobem. Máme tam 50 litrový svilí prázdný od Kornanu, takže komunikujeme spolu. Já mám dotaz do diskuze teda už, taky ke koupališti, mi to líto. Pokud se nepletu, tak ještě vlastně za předchozího zastupitelstva ta rekonstrukce proběhla, byla ukončená a uzavřená, je to tak? Tak rekonstrukce uzavřená. Můj dotaz je, jak mohla proběhnout účetní uzávěrka rekonstrukce koupaliště, když není ukončená účelová sbírka na rekonstrukci koupaliště? Bylo na provoz, ne na rekonstrukci. To bylo na provoz. Jsme mluvili o provozu, že byl v plusu. Ne, ale já se bavím o účelové sbírce. Na rekonstrukci koupaliště. Sbírka je na dobu neurčitou a po dubnu musí být první vyúčtování. Takže sbírka na rekonstrukci koupaliště teda není na rekonstrukci koupaliště, ale je to prostě na koupaliště. No je na rekonstrukci koupaliště, ale jako nevím, v čem teďka máš na mysli jakoby... No, jde o to, že ta sbírka je prezentována tak, že začíná slovy otevřeme letos a já jsem z toho pochopil, že je to sbírka na tu rekonstrukci, co proběhla. Nicméně ta sbírka stále trvá. Vybírají se na ní peníze, teoreticky. Tak můj dotaz bylo, jak to, že probíhá sbírka a je, která... Já vám odpovím. No, děkuji. Ta sbírka to je stejně, jak jsme žádali kohokoliv, různý subjekty o dotaci. Tam já jsem všude psal, že tohle je první fáze rekonstrukce, vana, aby nám dočítala ta voda a druhá fáze bude technický zázemí. Jo, takže to běží, protože ještě bude další fáze rekonstrukce a proto to běží, takže to nebylo vázané na tu výborní. Děkuji za odpověď. Děkuji. Takže má ještě někdo něco, možná my jsme chtěli ještě nějakou informaci ohledně? Ohledně veřejné vyhlášky. Tak dá se říct, že tady Simona s Patrikem mě požádali o to, jestli bych nezrevidoval veřejnou vyhlášku, která se týká likvidace vraku v obci na našich místních komunikacích. Projel jsem si to, žádné legislativní změny nenastaly, tak jsme se tak nějak předběžně dohodli a určitě se ještě s zastupitelema o tom pobavíme, když si myslím, že je to v kompetenci opravdu jenom obecního úřadu, tady ty vraky likvidovat. A bylo by to jak v roce 2019, pak následně v roce 2021, kdy jsme formou veřejné vyhlášky vyzvali ty provozovatele, kteří ty vraky tady mají, pokud by
kdybych měl definovat vrak, tak to bude automobil, který na první pohled prostě nemá co dělat na komunikaci, když prostě očividně je nepojízdný, chybí mu prostě nějaký díly nebo nemá registrační značku, případně když má propadlou STK víc jak 6 měsíců, což takový vraky se tady nachází. Takže no, zopakují formou té vyhlášky bychom teda vyzvali ty provozovatele, aby je přemístili, samozřejmě ne zase na jiné místo v obci, ale buď to na svůj soukromý pozemek nebo mimo obec. No to souvisí trošku tady tohle i se zimní údržbou, protože potom, když třeba v některých místech jsou auta zaparkovaná a nemůže tam ten sypač projet, tak se dostává k tomu, že vlastně není ta silnice posypaná, prohrnutá a lidi pak mají problém sjíždět nebo vůbec se tam dostat ke svým nemovitostem, takže teďka jsme to tak nějak začali víc řešit po té, co vlastně i Patrik s panem Miškou, s pracovníkem nebo s firmou, která nám dělá už několik let zimní údržbu, tak projížděli obec a dívali se na ty jednotlivé lokality a mapovali, kde teda by ten potenciální problém mohl být a tak tím pádem tady tohle je zase věc, která se tak nějak otevřela. Takže se o tom budeme bavit potom společně na pracovním, protože to je teďka, vlastně minulý týden se to projížděli, takže od té doby jsme pracovní neměli, tak jsme to se zastupiteli ještě neprobírali. Ano, pan Mařata. Děkuji, já jsem vám, pokud ta otázka zazněla, tak ji zastavte. V souvislosti s touto se zimní údržbou všiml jsem si jako všichni, že vlastně jsme tady udělali na 2 lokalitách ty vodorovná značení na silnici ohledně toho, kde parkovat, kde neparkovat na návsi a potom u nás na Komenské 8 štuky. A nevím jak na návsi, tam to nemám zmonitorované, ale u nás na štukách bohužel se stalo pouze to, že se ty auta udělali se značky, auto stojí na těch místech, dále stojí na zebrách a stojí mimo zebry, stojí za těma zebrama až v těch úzkých místech a sypač, konkrétně teda ta osoba, která nám zajišťuje ten provoz, už minule tam měla problém s projetím a teď to mělo vyřešit teda ten pasport a není tam žádné vynucení toho pravidla. Tak jestli se budete zabývat tím, že každý den tam stojí 2 až 4 auta na to a jak může třeba pomoct, nebo jako, aby jsme se tady nebonzovali nějaký jako nějakého systému, tak jako edukovat ty lidi, jak se mají parkovat a podobně, protože tam to fakt je k ničemu, ten pasport. Pokud to byl za peníze, tak to byl děl za peníze. Pardon. Asi Libor se k tomu vyjádří, protože tam bydlí. Bohužel předpisy jsou i na nás, to není ideální, že to všichni vidíme, ale já bych apeloval, týká se to naší oblasti, kdo si nám tam neparkuje, na občany, mám myslím databázi mailů průkažů i naší, ať si tam večer každý zaparkuje, klidně v 8 v té zatájce, ale ráno v 7 ať jde a přeparkuje. Pokud teda je zima, traktor jede už před 6, že jo, třeba podle toho, že je ledovka. Je pravda, že v zimě těch aut teda záhadně ubyde, problém je spíš na jaře. Takže apelovat tam na nás občany, ať prostě to jsou popeláři, že jo, tam popelnic, to tam tahají, to je šílený problém. Takže jedině takto, no. Jinak pak volat policii, ti nepřijedou, řeknou, nafojte nám to, začít rozdávat pokuty. Je to problém konkrétních SPZ, konkrétních třeba řekněme 5 až 6 aut, které opakovaně toto využívají v 90%. A jsou to podle mě kontakty z toho seznamu převážně zase v nějakých vysokých procentech zbytových domů, třeba jejich nějaké rodinné nebo návštěvy, ale jsou to opakované SPZ. Jo, máme třeba i seznam, protože tam jezdíme denně všichni, takže nechceme to veřejňovat, ale prosím napišme do schránek lidem primárně v těch bytovkách nějaké poučení, k čemu ten pasport je, že to je porušení. A pokud bychom jim dovolovali tam stát, tak je vlastně vyzýváme k porušení teď nějakého právního předpisu, nebudu specifikovat, nedoporučoval bych nabádat k porušování. Ale chápu ten důvod, ale nedoporučování. Děkuji. Asi znovu budeme apelovat na občany tam z té lokality, pošleme cílené maily jednotlivým obyvatelům, myslím, tam je vytvořena vyloženě databáze Munipolisu na tady tyhle lokality. Připomeneme jim to, ono se to týká i stání na návsi, sice kolem obchodu máme krásně žlutou čáru, ale není den, kdyby tam nestály 2 auta za sebou před křižovatkou
a policajti řeknou, tam přece nemůžou stát, to je logický před křižovatkou, no ale tak ono by pak člověk musel udělat víc kroků do toho obchodu a mnohdy je to i zásobování, možná teďka už je to méně časté, teďka už jsem viděla občas, že najíždí zezadu tam do toho obchodu, ale prostě je to tam tak, no. A je pravda, že spousta lidí, kteří prostě jedou a vyběhnou jenom do obchodu, tak když je ta návěs úplně zaskládaná v nějakou chvíli, kdy holt je třeba doba oběda nebo něčeho a stojí tam i třeba před chodníkem, který vede podél vlastně domů, jak bydlí Martin Jurka, tak tam mnohdy se člověk sotva protahuje kolem terasu, protože tam ty auta stojí až úplně ke kraji a já třeba, když jedu z Brna, chci si nakoupit, tak od parku někde u kina u Čadíku a pak se vracím na dědinu, protože tam třeba není kde zastavit na té dědině, ale to tak je, takže tam to nenafoukneme, víc těch parkovacích míst tam neuděláme, zrušit parky, abychom tam nadělali betonové plochy na stání, to nechceme, aspoň já teda ne, takže musíme věřit to, že každý, kdo má řidičský průkaz, tak ví, jaká jsou pravidla. Neví. No, jestli k tomu bych mohla, tak já si myslím, že nejhorší je to vlastně parkování, to, když se sjíždí z hlavní silnice a ty auta stojí tak, že tam se dvě auta, které jedou z nevědílek, nejsou schopny vyhnout. A když ten z hlavní pojede rychle, no tak jsou v sobě jedna malina. Tam si myslím, že je největší, protože oni to staví až opravdu na projetí jednoho auta. No. Jenomže bohužel tady tohle z toho... Proč třeba se neudělala ta čára ještě dál, že tam už se nesmí stát? No, já teďka mám na mysli tu pravou část, jak je ta cedule Stezky zdravý hvost, kde vlastně vždycky pár aut parkuje na kolo. No, ale ti jsou ještě... A oni parkují až jsou skoro... Tam vlastně ve chvíli, kdy jsme zadávali, to už je taky 2-3 roky zpátky, zadávali, že chceme tam udělat vlastně značení, tak to nám bylo tam ta zrovna část zamítnuta, že tam se to značit nemůže, protože, jestli to řeknu dobře, když tak mě nebude oprav, že tam vlastně ta auta, i která stojí kolmo, protože dřív se stálo úplně u toho rantlu, tam jak je ta cedula na tu stezku, je tam kanál, který se často zanáší a když prostě pršelo a zaneslo se to, tak pak ta voda stála všude kolem, takže hasiči, aby se k tomu kanálu dostali, tak se tam dali takové ty plastové jakoby zarážky, že ty auta stojí prostě kus od toho. A tam podle těch policajtů už i tak je to špatně, protože když se vyjíždí, tak fakt člověk couvne a prakticky couve kouskem do té silnice, na tu státní silnici, což je špatně. Takže oni, když si vezmou ty svoje všechny regulativy, jak to má vypadat, tak my jsme původně si říkali, ano, tady necháme namalovat ze 3 parkovací místa a každému bude jasný, že nesmí stát na protichodníku vedle Hanky Kvapilové, pak tam budou nějaké místa a bude to končit, takže už si nikdo nestoupne do té silnice. Ale toto nám nebylo umožněno, toto značení tam udělat. Vzniklo z toho, že tam je jenom vlastně naznačený podélný parkování, kde vlastně s tím nikdy problém nebyl. U toho podélného každý tak stojí normálně, ale na té návsi se to děje pořád. Děkuji. Mám opět dojem, že se míchají dvě věci, naprosto neslučitelné, protože jedna věc je pohodlí a lenost lidí, kteří zastaví u obchodu krátkodobě být nevhodně, a druhá věc je počet rezidentů, kteří vlastní dopravní prostředek v lokaci, kde není žádný fyzické místo na další parkování. A samozřejmě otázka zní, jakým způsobem obec přistoupí k tomu, aby zvětšila množství parkovacích míst oficiálních, protože tím, že ty lidi se budou vyhánět jenom jako z těch zón, kde stojí, tak tím se ten problém asi pravděpodobně vyřeší. A pokud pan Mařata říká, že to je několik SPZ-ek, tak předpokládám, že jsou to rezidenti, takže ti asi nebudou parkovat na záchytném parkovišti v Kanicích a potom dojíždět zbytek ke svému vlastnímu domu. Takže tam je urbanistický špatný plán, to znamená nepočítalo se vůbec s množstvím vozidel na počet bytových jednotek. Tohleto řešení tam evidentně není. A stejně tak nevidím, nebo respektive nedobrali jsme se ani za tu dobu, co jsem byl v zastupitelstvu, ani nevidím další náznak, jakým způsobem se dobrat k většímu počtu parkovacích míst tak, aby se odlehčilo návsi. A to nejenom tady, říkám, vždycky se najde někdo, kdo prostě zastaví v křižovatce, nebo si tam udělá tu pohodlí toho 2metrového výstupu do obchodu. Ale jenom, že to asi pravděpodobně bude chtít odlišný řešení, protože prostým pokutováním rezidentů, kteří stojí v místě, kde není jiná možnost, si myslím, že se nezlepší ta situace.
Souhlasím, asi to doplnit, je to 50/50. Je to 50% případů, kdy je plno, stojí se na těch zebrách, a je to 50% případů, kdy půlka těch míst je volná, směrem dolů ke krajské silnici u nás. A ten vršek je zaplněný a stojí to v tom hrdle. Jo, to znamená, to je 50% cházeň a 50% cca polní. Teda jako situace. V tomto případě souhlasím s Davidem, když se naprojektovaly bytovky, kde, já nevím, vaší bytovce je 14 nebo kolik? 14 bytů, další bytovce, tuším 20 taky. A u té bytovky vlastně nahoře byly snad naprojektovány 3-4 parkovací místa. 4 se tam vejdou. Vejdou se tam 4 auta na tohle množství a bylo to taky dělané v roce 98-99, kdy počet aut na rodinu byl nějaký. Nastěhovaly se tam v té době rodiny s malýma dětma a teďka najednou je doba taková, že má jedno auto tatínek, jedno auto maminka, děti nám dorostou do 18 let, každý má své auto, takže místo toho, že v tom jednom bytě je jedno auto a i tak je to 16 bytů na 4 místa hodně, tak teďka ty počty jako naskakují, jo? Nedej bože, když tam prostě někdo zaparkuje nějakou dodávku, tak tím se zaberou třeba 2 parkovací místa, ale bohužel tam zrovna v té lokalitě obec žádné naše pozemky nevlastní, nebo máme tam nějaké pozemky, samozřejmě už delší dobu se jedná o možnostech, jak tam to parkování rozšířit, ale všechno je to i o tom, že ti okolní vlastníci jednak se k tomu musí vyjadřovat a budovat nové parkoviště, to znamená tam prostě přesunout spoustu sítí, které jsou tam natáhané v chodníku, potom tam teda za, já nevím, jaký peníze vybudovat teda všechny ty vrstvy, tak jak to vlastně v tom stavebním projektu by bylo. Takže to není úplně levnou záležitostí, pokud se vůbec podaří to prosadit v těch lokalitách, kde by to bylo možné. Tam a dole na loukách, tam je to soukromý majetek, tam vlastně nemáme nic, takže tam bychom museli vykupovat a zase tam něco budovat. Takže jako hledáme řešení, ale není to jednoduché ani tady v té na Návsi, ani vlastně na Štokách nahoře. Děkuji. Takže máme ještě někdo nějaký bod do diskuze? Jo, já bych měl, tak velkým politikem se stalo místo konání toho zastupitelstva, minimálně to vypadá na internetu, tak se mi zdálo jako fajn a fair vlastně to probrat tak nějak jako veřejně, protože to se týká, že jo, prostě všech. A vznikl tady prostě názor a tohle je teda jakoby první příklad, že knihovna by mohlo být dobré místo, například kvůli dobré akustice, nebo prostě proto, že se tady dá využít projektor a zvedla se proti tomu velká vlna nevole na Facebooku, tak možná by bylo fajn to probrat. Tohle je asi dobrý formát, ne? Jako jestli k tomu můžu já, tak my jsme se o tom bavili, já jsem byla jedna z těch, která navrhovala tu knihovnu, protože mně připadne, že je tady teplej, že opravdu je to tady takový i pro nás, když náhodou člověk něco by zapomněl, tak si se běhne dolů po schodech a je nahoře. Dá se tady využít ta technika, což třeba neříkám, že v Sokolovně by nemohlo, nebo v sále restaurace u Leismanu by nemohlo být, pokud bychom tam přinesli data projektor, nainstalovali to všechno jde, to neříkám, že nejde. Ale viděla jsem sama na tom Facebooku, že spousta lidí tam hlasovalo, že prostě je to jako špatně, že z hlediska teda dostupnosti a všeho možného. Já nemám problém s tím, pokud se dohodneme to přesunout nazpět, pokud jako se tam zvětší návštěvnost. Za mě tam hlasovali lidé, které jsem na veřejném zasedání nikdy neviděla, ale pokud by začali chodit jenom proto, že to bude v hospodě, tak to bude přínosem, takže my se o tom ještě se zastupiteli pobavíme. A určitě další veřejné zasedání bude 18. prosince, protože musíme schválit rozpočet obce, rozpočet školky a rozpočtové výhledy vlastně na další rok. Pokud by se náhodou projevily ještě nějaké další věci v účetnictví, se kterými nebylo počítáno, zatím teda vypadá, tak by se muselo udělat rozpočtové opatření, aby se to všechno narovnalo. Takže musíme se zastupiteli domluvit, kde bude tohle zasedání toho 18. se konat, jestli tady, anebo v knihovně. Takže... Já bych k tomu řekl, že přece vždycky, když budeme mít jako pocit, že veřejné zasedání bude nějak významně navštívený, tak ho můžeme udělat v hospodě, na tom se můžeme dohodnout.
a ty zasedání, o kterých si to myslet nebudeme, tak prostě mohou probíhat v knihovně. Já si myslím, že to není nic proti ničemu. Já jsem to možná myslel jako třeba nevyužít teď příležitost jako tady zjistit hold anketu, kdo by preferoval co, když teda, že tady je nějaký výběr veřejnosti. Jinak je otázka, jakou formou my k tomu stanovisku vlastně dospějeme. No. Facebook se tvářil jednoznačně, je to taková věc za mě. Na zastupitelstvo mluví o všem, ne? Podívejme se, kolik bylo Sokolovně a podívejme se, kolik je nás tady. 15. A máte pocit, že jako je výrazně méně? To není pocit, to je asi počítatelná realita. Počítat nás tady v kartech. A co je ten důvodem? Proč nepřišli dneska? Prosím? Co je důvodem? Co je důvodem? Já jenom říkám, že Sokolovně byl nějaký počet a tady je jiný počet. Co je důvodem, já nevím. Jenom s dovolením, já si k tomu dovolím doplnit jeden apel, protože mně se strašně líbilo to, co zaznělo v podstatě jako jeden z důvodů pro změnu vůbec vedení obce a ve všech volebních programech. A to je ta participace veřejnosti na v podstatě dění a nechci říct nařízení, v žádném případě, ale na dění. A teď v podstatě jakoby prvním krokem jste to popřeli. To znamená za mě by bylo dobré zeptat se lidí, kde chcou mít zastupitelstvo, kdy a kolik, a pak se tomu přizpůsobit, pak když teda chci zůstat věrný těm proklamacím. Takže to je tak, že podle pocitu řeknete, kde to zastupitelstvo bude, tak jednak si myslím, že to je jakoby nevhodný moment, protože já nedokážu sdílet vaše pocity o tom, co je důležité a co ne. A druhá věc, jak říkám, ta samotná obstrukce, která nastává pro lidi, kteří jsou pohybově méně nadaní nebo vybavení, to je samozřejmost, to vůbec není potřeba diskutovat, že tady nemáme spoustu lidí, kteří mají problémy s pohybovým aparátem, ale to nebyly zase takový masy, které by tam byly, ale už to, že tady to prostředí je mnohem formálnější, že je tady větší tělesná blízkost. To všechno jsou věci, které spoustu lidem nevyhovují, aspoň teda s těmi, s kterými jsem měl možnost o tom mluvit. Je to stejně tak, jako jste se rozhodli bez jakékoliv konzultace změnit systém komunikace obce, veřejné vyhlášky, hlášení rozhlasu a tak dále. Tak já jenom apeluji na to, abyste teda dostali těm svým hodnotám a slibům a v případě, že se budou takovéto změny odehrávat, tak se nejdřív domluvili s těma lidma a pak je aplikovali. To je jenom můj apel. Děkujeme. Já ještě bych doplnila k tomu dnešnímu času, těch 17 hodin. My jsme se domluvili na pracovním, že bude zasedání ve středu, že bude v 18 hodin, tak jak bývalo zvykem. A potom vlastně Pavla s Romanem zjistili, že můžou jenom do 18 hodin, takže díky tomu zase jsme to posunuli. Chápu, 17. hodina není úplně komfortní čas pro to, když člověk dojíždí z práce, takže tohle se nemíníme do budoucna měnit. Myslím si, že ta 18. je v podstatě jako nejdřívější čas, že možná i kdyby to bylo trošku později, ale to asi je jenom můj vlastní názor v tuto chvíli, takže toť k tomu. Pak ty jsi ještě v tom, co zmiňoval, říkal, co se týče naší komunikace nebo vyhlášek a podobných věcí. Vyhlášení, já jsem mluvil. Vyhlášení, pardon. Ano, teďka už bylo to o tom, že prostě tak, jak se spousta věcí nějakým způsobem teďka předávala, měnila, tak dřív víme, že hlásíval Libor všechny hlášení a teď vlastně jsme se domlouvali a bude hlásit paní Katolická, takže paní Katolická dostala instrukce, už poprvé hlásila. Samozřejmě každý z toho má obavu, když má mluvit takhle rozhlasem na lidi, ale myslím si, že teď to hlášení, které proběhlo, tak jsem měla odezvy, že všichni tomu rozuměli, že to bylo nahlas, že tam žádný problém nebyl, takže myslím si, že teď už s hlášením v rozhlase problém nebude. Co se týče ještě zveřejnění záznamů z minulého zastupitelstva, tak nebylo to tak dlouho zveřejněno. Pravda, informaci o tom, že je to uloženo na úložišti, řekl Libor v rámci toho předání, ale to jsem asi úplně si v tu chvíli prostě všechny informace nezapamatovala tak, jak bych měla, takže to tam bylo, ale my jsme vedli celou dobu polemiku, jestli to můžeme zveřejnit na Facebooku, na YouTube, nebo nemůžeme. Diskutovala jsem to s provozovatelem našich webových stránek, který mě nedoporučoval to dávat na stránky, protože ty stránky, že nejsou určeny k přehrávání, že by se to lidem mohlo sekat. Tak jsem čekala do dalšího pracovního zasedání, abychom toto se všemi zastupiteli probrali. Probrali jsme to ve středu, vlastně minulý týden tuším, nebo možná, mně byly předány vlastně přístupová hesla k obecnímu Facebooku a hned vlastně, jak jsem se vrátila z katastru odpoledne,
tak ve 4 nebo v 5 hodin jsem to tam dala. Takže to, že to mělo tady toto prodlení, tak ano, mělo to tady tyhle věci. Pokud některé věci nefungují, jak by měly, nebo jestli navenek zaznamenáváte nějaké prodlení v něčem, tak budeme rádi, když nám to opravdu řeknete. Snažíme se postupovat podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, ale bohužel mnohé dokumenty opravdu, když prostě přijde nějaká věc a člověk to hledá intuitivně ve složkách, kde si myslí, že to je, a ono je to uloženo někde jinde, tak to jsou takové ty jako porodní bolesti. Doufám, že navenek dáváme věci tak, jak by měly být, a co se týče i komunikace vlastně se stavebním úřadem, s katastrem a všude věci, které tady byly ještě od srpna, od září, tak už jsou na katastrech podány a běží to, tak nevím, když jsem viděla ten dopis, který byl doručen do schránek, v čem teda je vidět, že absolutně svou práci nezvládáme. Já bych opravdu byla ráda, kdyby každý z občanů, který má nějaké pochybnosti o tom, jestli tady na těchto pozicích je to úplně špatně, jestli z vašeho pohledu, nebo já to klidně napíšu i na internet, budu ráda, jakoukoliv zpětnou vazbu dostaneme, a z každých chyb a z každé věci se člověk musí poučit a vzít si z toho něco pro svůj další život, takže já jsem zatím od nikoho žádnou takovou vazbu nedostala a budu ráda, když teda klidně, nejsem člověk, že bych se z toho nějak zhroutila, takže když mě kdokoliv řekne, co teda na naší práci teďka je tak tristního, tak si z toho vezmeme ponaučení pro příště. Zvolený ten apel byl velmi jednoduchý a jednobodový, a to bylo to, že mě zastavují starší občané a říkají, Davide, proč už nehlásíte? Já říkám, já už tam nesedím. A říkají, a zeptám se. Takže jo, to byla vyloženě zastavilo asi 7 nebo 8 lidí, když mě viděli. Ptali se, proč neprobíhá hlášení, jsem říkal, já to nemám v gesci, ale zeptám se na zastupitelstvu a věřím, že to bude už vyřízené. Já jsem tento dotaz dostávala od mé mamky, takže, ale už jsme to vyřešili, paní katolická, a už to bude fungovat. Takže... Můžu ještě jenom prosím poprosit, když tady využijeme toho fora, kdo by byl pro sál, jestli můžete prostě říct. Sál obecní hospody, jakoby pro ty zasedání. No, jsem měli pro obě varianty. No a ostatní teda, nebo jako kdo by byl pro knihovnu, jestli můžu... Jakože striktně pro knihovnu. No, prostě buď nebo, a komu je to třeba jedno. To je teda jedno. Jenom pro sebe, jo, děkuju. Já ještě jenom tady dotaz. Pochopil jsem teda, že ta 17. hodina výjimka. Ano. A jako bytu, že jste využili tu možnost, aby to byli všichni. My jsme byli v zastupitelstvu, tak jsme taky tak snažili se, aby to bylo maximální průnik. No by mě zajímalo, jestli jste o tom hlasovali, nebo to byla vaše dobrá vůle, do toho rozhodujete jako z pozice vedení obce, to vypsat, nebo jestli to byla nějaká debata o tom. Tak víceméně o tom byla debata, protože jako to, že jsme se jako debata, my si hodně píšeme maily, protože aby teda jsme se nemuseli až tak scházet, nicméně na jednom pracovníku jsme se domluvili, že to všem vyhovuje, ale potom vystaly nějaké nové skutečnosti, takže jsme byli požádáni, jestli by to šlo. Říkám, za mě ten čas není úplně ideální, ale navíc i vzhledem k tomu, že tady nebyly až takové body, které by byly nějak zásadní a podobně, takže si myslím, že jak budou nějaká důležitá projednávání, tak určitě. Kam mířím? Pardon, jenom chtěl bych pokusit, pokud se na čem dohodnete, že hlasujete nebo máte většinou shodu, tak předpokládám, že tak triviální věc, jako je voda na termínu, která má někomu pomoct, je diskutovaná. Není potřeba na Facebooku číst nějaké jako takové typu, my jsme chtěli, a nebo umožněno a podobně. Teď asi vím, o čem mluvíte, víte, o čem mluvím. Mělo by to působit tak, že jste se shodli, anebo to není v pořádku a najděte jiné řešení, protože říkat, že jeden chtěl 18, druhý 17 a tím pádem občané nemohli nebo nemohli přijít. Možná jeden z důvodů, proč tady dneska není víc lidí, je to, že to bylo 17, to nevím, ale asi byste možná se měli nějak shodnout, že nemusí být všichni, nebo budou všichni, ale pak by to měla být nějaká shoda, protože zastupitelstvo je usnášení schopné, bylo tak i v klíčovějších jednání, když nebyli všichni, a mnoho vyhovět větší počtu občanům, aby mohli se dostat. Souhlasím. Na druhou stranu komunikovat, proč je nějaká nestandardní změna, mně přijde zcela na místě. V pořádku, důvod ano, ale nemyslím si, že je tam potřeba vkládat takové ty emoce, které nám probíhaly ve schránkách, jak písemnou, tak elektronickou formou. Tady máte asi na schránky špatný lidi. No, vy asi víte, já nechci úplně
pokračovat v těch osobních detailech. Děkuji. Můžu se ještě zeptat, jak je to s tou vodou, s tím hydrantem na Dědíně? Já tam vydávám stát tolik aut, kteří si nabírají kanistry a kanistry, ne, že bych, já jenom, to platí obec, nebo... Ano, to platí obec, možná Libor k tomu asi řekne víc. To jsme zřídili v době, kdy ještě nebyl vodovod a naši občané někteří vodu neměli. Tak je to taková věc, která je hodně obcí, třeba v Kanicích vedle hned. A pro ty letní cyklisty a tyhle, já osobně jsem několikrát ve funkci tam přistihl, nebudu jmenovat, jednoho občana takového přizpůsobivého, pak jsem tam jednou odchytil nějakou dodávku, která teda nabírala asi 10. A tak to jsou velký kanistry. Jel jsem za nima, dojel jsem do Bílovic, do chatové oblasti. Tam jsem se jich zeptal, komu to platili, tak řekli, že nikomu a byli z Brna. Tak si vím říct, ať si tu vodu natočí v Brně, že tam mají podobnou a že už je tam nechci vidět, ale jak tomu zabránit? Ne, no, já se jen tam, že to vidím, když kolem toho chodím nebo jezdím. Prostory monitorován, tam třeba cenu. Ale ono v některých obcích, kde mají třeba tady tahle pítka jakoby pro cyklisty nebo něco, tak je to opravdu takový, že se z toho člověk napije, ale nemůže pod to strčit kanistr. Nebo barel, jo, takže... Možná by to šlo vyřešit způsobem, ono by se to jednou udělalo, že se snížil průtok, jo? Protože když si chce někdo nabrat půl litra, tak mu nevadí, že u toho bude, já nevím, 20 sekund, jo? Ale pokud by si měl nabrat 50 litrů, tak půl hodiny u toho nebude chtít stát, jo? Takže možná tady to. Já se omlouvám, ale mně to přijde, jako když se bavíme o šetření a o... Určitě, no, tak je pravda, že tam i třeba pak ti lidi, kteří pak zajedou, natočí a projíždí na Kanice, těžko říct, jestli jsou to chataři, kteří na chatách vodu nemají, ale je to tam takové, jako v centru obce ještě hezky jako je to jako výzva, že to je přístupné, že se tam každý může občerstvit a tak, ale zase ty velké dávky si myslím, že... Takže možná zkusíme to snížení průtoku bych navrhla a nevím, jestli na zimu se asi nezavírá, že tam to nezamrzne. Děkuji. Takže jsou ještě nějaká témata do diskuze nebo ne, tak bych chtěla všem poděkovat na účast na druhém veřejném zasedání a chtěla bych taky všechny pozvat na vánoční punč, který bude 14. prosince na gruntě u Kapustů. Těšit se tam budeme moct jednak na různé dobroty nachystané, bude tam živý betlém a bude tam ochutnávka bramborových salátů a čerstvých řízků, takže určitě, kdo bude chtít si přijít na nějaký gastronomický zážitek, tak bude mít možnost a minimálně zase budeme mít příležitost stejně tak, jako teďka na rozsvícení vánočního stromku se všichni společně potkat a před Vánocemi spolu pobít. Takže děkuji za vaši účast a přeju hezký zbytek večera. Byla to moc krásná akce, to rozsvícení. Moc děkuji.